Ahoj děti, podíváme se na stranu 5, porovnávání čísel, prohlédneme si úvodní žlutý rámeček, vidím tady porovnávání stovek. Podíváme se na video, takže tady nám to podrobně podrobněji vysvětlí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 čeho? 600 korun, to je kolik peněz? 600. Porovnáváme 1, 2, 3, 400 koruny, takže 400 koruny rovná se 400 už v první třídě jsme porovnávali 6 a 4. 6, 6 kusů bankovek 100 korunových, je více než 4 kusy 100 korunových bankovek. Proto také 600 je větší než 400. Jdeme na další příklad. Sudy. Hodně velké sudy. Do nich by se mohlo vejít no, 100 litrů. Čili jsou 3, takže 300. Hm, 300 litrů a tady 5 sudů 500 litrů. Porovnáváme 3 sudy 5 sudů. 3 je menší než 5, také 300 je menší než 500. Tak, dál, bankovky, kolik? 7, 700, na druhé straně dvě bankovky, 200, 7 je větší než 2, 700 je větší než 200. No a poslední závaží, 100 gramová závaží, 400 gramová závaží, což je 400. No a na druhé straně opět 400 gramová závaží. Takže když se u čísel schoduje počet stovek, desítek i jednotek, tak tato čísla jsou si rovnat. Takže tady je závěrečné schrnutí. No a my se podíváme na cvičení 1. Přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší rovná se. Tak jdem na to. No, úloha A. Mám porovnat 3 a 2. No, to je první třída. 3 je samozřejmě větší než 2. No, 30, to už bylo ve druhé třídě, co jsou 3 10 koruny, je více než 2 10 koruny. Takže 30 je větší než 20. No a před chvílí jsme porovnávali třeba 100 koruny nebo 100 gramová závaží nebo 100 litrové sudy, čili 3 sudy 100 litrové je více než 2 100 litrové sudy, čili 300 je více než 200. Tak, 4 Porovnávám se 4, no takže 4 rovná se 4, 40 rovná se 40, 400 rovná se 400. C si zkuste sami a podíváme se ještě na D. -čko. 500 gramů mám porovnat se 600 gramy. Podívám se na stovky, 5 je méně než 6, čili 500 je méně než, nebo 500 gramů, když už jsou tady ty jednotky, je méně než 600 gramů. 500 gramů porovnávám s 500 gramy, jednotky jsou nebo stovky jsou úplně shodné, čili 500 gramů rovná se 500 gramů. No a v posledním řádku ve cvičení D, 500 gramů porovnávám s dvěma gramy, čili 5 je větší než 2, takže 500 gramů je větší než 200 gramů. Podívám se na řešení, to, co jsme vypočítali, máme správně. Ještě taková drobnost. Když budete porovnávat číslo, třeba porovnávat číslo 400 se 700. Můžete si je vyhledat na číselné ose. A to číslo, které je více vpravo od nuly, tak je vždycky větší. To, které je více vlevo, tak je menší, čili 400 je menší než 700. No a mohli bychom to všechno pěkně ještě završit nějakým interaktivním cvičením. Takže máme tady 600 a budeme krmit chameleony mouchama. Takže když je moucha, to číslo na mouše je větší než 600, půjde doprava, když menší, tak doleva. 700, větší, tak a ukazujte, raďte mi, kam mám mám, koho mám nakrmit touhle mouchou. To je 100. 100. To je menší než 600. 800. Ukažte. Děkuju. Větší. 200. Menší. 400. Menší. jim. 900. Větší. 300. Kdo říkal větší? Menší. 500. Menší. A tisíc větší. Takže na tomhle celém výukovém videu jsme si procvičili porovnávání do tisíce stovek.